To je taky Kačka Novotná, známá česká olympionička. A máme odstartováno, čeká nás 24 kol, necelých 22 kilometrů. Pojď tam! Jinak zajímavost, Barbara Bakošová je ze Slovenska, čili... Mistryni České republiky inlinek roku 2012 Kateřina Novotná. Gratulujeme. Poslední sprint a pár metrů a pojďme se podívat, kdo bude druhý a třetí. Barbara Bakošová, druhé místo, Klára Prokopová, třetí místo, Kateřina Novotná. To je nejlepší závodníky z Kladna. Na těch mokrých količkách to bylo brutální, bez našu. No, tak aspoň užili takovou zabavu. No. Nejlepší byla ta zatáčka, to jsou užárejvíc. Po čase dělali gracie, no. Já si vždycky přeju krásný závod a to jsem fakt měla, se jelo pěkně, celý sama a bylo to hezký, ale... Tak byl to můj první půlmaraton. Dojmy, tak jel jsem mi dobře celkem, neudržel jsem ani ten druhý vlak, ale tak jel jsem tom třetím. Jsem rád, že jsem to dojel, že jsem neodpadnul, ale bylo to těžký. My, co jezdíme, start a cíl bez ohledu na ostatní, my jsme spokojení. Nádherný asfalt, nádherný okruh. Příště pojedu rychleji, lépeji a příště.